Dobrý večer. Dlouhou éru Angely Merkelové ukončil tak rozporuplný volební výsledek, jaký Německo ještě nezažilo. Téma podrobně i s reakcemi za chvíli v Událostech. A představíme taky nové uvolnění koronavirových zákazů. Ještě předtím počasí a Pavel Karas. Pavle. Jsou tu pondělní Události, vítá vás Linda Bartošová a za chvíli i Michal Kubal. Dobrý večer. Těsné vítězství sociálních demokratů v nedělních volbách v Německu. SPD v čele s Olafem Scholzem porazila konzervativní koalici CDU-CSU vedenou Arminem Laschetem. Podle předběžných výsledků zhruba o 1,5% hlasů. Oba politici prohlásili, že jsou připraveni sestavit vládní koalici a usednout do kancléřského křesla. To se uvolní po Angele Merkelové. Vláda schválila návrh státního rozpočtu na příští rok. Počítá se schodkem 376 miliard a 600 milionů korun. Návrh ale nepodpořili ministři za ČSSD, kteří požadovali vyšší růst platů ve veřejné sféře. Koalice se na tom neshodla. Předložený rozpočet kritizuje i opozice. Té v něm zase nejčastěji chybí úspory. No a platy ve veřejné sféře jsou i jedním z pravděpodobných témat aktuální schůzky prezidenta s premiérem. Sešli se asi před hodinou na zámku v Lánech. Na místě je Kateřina Trnková. Kateřino, můžeme od setkání obou politiků čekat něco konkrétního? No a ještě jedno jednání se dnes věnovalo platům, konkrétně těm ve zdravotnictví. Odbory ruské a čínské firmy se nemohou zúčastnit stavby nového. Cenu Václava Havla za letošní rok získala jedna z hlavních tváří běloruské. Milon Čepelka, spoluzakladatel a herec divadla Járy Cimrmana, oslavil na žižkovské scéně 85. narozeniny. Při té příležitosti představil kolegům a přátelům nový dokument s názvem Štace Miloně Čepelky, který natočil režisér Patrik Ulrich, a taky svoji novou knihu Pokrývač. Další jednání o sporném dolu Turov. V Praze se k němu sešli ministři životního prostředí Česka a Polska. Těžba v příhraničí zatěžuje vzájemné vztahy. Minulý týden unijní soud vyměřil Polsku pokutu a jeho premiér se pak vyhnul setkání se svým českým protějškem. Dění sleduje Milan Brunclík. Milané, co říkali aktéři té dnešní schůzky a lze od ní čekat nějaké řešení? Žebříček nejbohatších Čechů a Slováků vede oslavy Dne české státnosti připadá na zítřek, kdy si lidé připomínají patrona českého národa, svatého Václava. Už dnes večer prošel Prahou tradiční průvod s kopií Paládia za požehnání hlavnímu městu i celé vlasti. Zítřejší mši ve Staré Boleslavi bude hostit kompletně zrekonstruovaná bazilika svatého Václava. A obě vzácné relikvie, korunovační meč i bysta. Volnější pravidla pro děti na výletech nebo školách v přírodě. Žáci a studenti nebudou muset při společných návštěvách zoo, muzeí nebo třeba výstav předkládat potvrzení o bezinfekčnosti. Musí ale jít o skupinu z jedné školy. Povinnost odpadne i u společných pobytů a taky u volnočasových kroužků nad 20 dětí, když půjde o pravidelné účastníky. Nová pravidla začnou platit ve čtvrtek. Připomínám, že doteď platilo, že u volnočasových aktivit, kde se sešlo více než 20 dětí, musel pořadatel vyžadovat doklad o bezinfekčnosti. V praxi to ale podle některých organizátorů znamenalo komplikace. I proto, že negativní test už děti neměly ze školy. Teď, jak se u nás vyvíjí šíření koronaviru. Včera laboratoře v Česku odhalili 250. S dalším rozvolňováním souhlasí i epidemiologové oslovení Českou televizí. Podle nich je teď klíčová co nejvyšší proočkovanost a podávání třetích dávek rizikovým skupinám. V Česku má za sebou dvě dávky očkování asi milion lidí, tedy skoro 2/3 obyvatel starších 12 let. Česká televize pokračuje v sérii předvolebních debat. V té dnešní se utkají lídři z Jihomoravského kraje a moderovat ji bude Světlana Vitovská. Světlano, tak jaká témata dnes proberete a s kým? Nejméně jeden člověk zemřel a 11 bylo zraněno během silného zemětřesení na řeckém ostrově Kréta. Podle úřadů dosáhlo síly 5,8 stupně a bylo cítit až na pevninském Balkáně. Varování před tsunami vyhlásilo Turecko. Obavy se nakonec nepotvrdily. Statici teď kontrolují budovy, které otřesy nejvíce zasáhly. Práce na modernizaci dálnice D1 vstoupily do závěrečného týdne. Před uvolněním ale řidiče ještě čekají komplikace. Tři poslední úseky stavbaři dokončují, a to znamená svedení dopravy do jednoho pruhu. Mezi Humpolcem a Koberovicemi stála auta v kolonách směrem na Prahu i déle než hodinu.
Část zaměstnanců České pošty bude od středy do pátku protestovat proti. Velký úspěch si připsali čeští vývojáři ve Spojených státech. Přes 20 kancelářských mrakodrapů v New Yorku využívá aplikaci společnosti Sherry. Ta umožňuje organizaci jednání, sdílení prostor pro pracovní schůzky nebo třeba přivolání výtahu. Funguje i v právě dokončeném mrakodrapu One Vanderbilt. Přesně před 80 lety začala v Československu násilná represe, nazývaná první Heydrichiádou. Na místo zastupujícího říšského protektora nastoupil Reinhard Heydrich. Měl za úkol odstranit české elity a zároveň udržet v protektorátu klid mezi dělníky zbrojařského průmyslu. Nové objevy v jaderné fyzice, včetně nových prvků Mendelejevovy tabulky, to je hlavní práce mezinárodního týmu vědců Spojeného ústavu jaderných výzkumů v ruské Dubně. Pracuje tam několik set vědeckých pracovníků z 18 zemí, včetně Česka, a nezastavila je ani pandemie. První události tohoto týdne jsou u konce. Já vám moc děkuju za pozornost. Teď už je pozvánka na sport a v něm třeba i osud šéfa českého hokeje. Tomáš Král před novináři obhajoval svoji minulost spojenou s STB. Jestli bude dál pokračovat ve funkci...